Jak to přečtete? Bývala jsem protagonistkou vlastního života a najednou si začínám připadat zbytečná. Ženy nad 50 zjišťují, jak málo se objevují v médiích, knihách, filmech, televizi, v reklamě. Pátou premiérou této divadelní sezóny v divadle na Vinohradech bude první české uvedení hry britské autorky Penelope Skinner, kterou uvádíme pod názvem Ahoj krásko, Linda. Autorka napsala příběh dámy po 50, která během několika málo dnů z absolutního vrcholu svého života a toho, co si namlouvá o tom, že její úspěšný život nahlédne skutečnost a propadne do té reality. Je to totální sonda do duše ženy, které se skutečně všechno zhroutí a ona se s tím musí popasovat ve velmi krátkém časovém úseku. Tak já se taky budu snažit se s tím popasovat. Jak Linda, možná jednou i jako Kateřina. Je to konverzační hra s komediálními rysy, byť i ne se zcela komediálním vyústěním. A když už čirou náhodou vidíte ženu svojí věkové kategorie v reklamě, říká vám, ať jste v klidu, protože někdo vymyslel plenu, která vás ochrání, až se omylem začnete počurávat.